kolik budem? Prvně. Ne, kolik. Promiň. Tak zpíváš ty, jo? Že jo. Ne, že by nás viděl celý švermo. Teda vlastně už bychom mohli jít teď domů. A kolik je? 16, no. Já jsem doma za 10 minut, jo. Tak co viděla, dojdu ty koleje? Jo, sorry. No, dobrý. Počkej, Ty bydlíš na Tuhání? Co? Ty bydlíš na Tuhání. Na koupání. Na Tuhání. Kde bydlíš? Tam nahoře. Aha, tam. Takže bych v podstatě mohla jít domů. A nejdáš. Přiválně jsem chtěl. Počkej, co zítra máme? Nevím. Milý deníčku. No, jakož to maminka řekla, tak jsme tak udělali. Jestli vás zajímá, co jsme udělali, tak to je vám hovno do toho, nebo něco takového. Ten má nápad, že jdu k vám nakonec a vy už to dojdete a já půjdu taky domů. Yes? Ne, já půjdu ještě dolů a vyjdu to švelmové nahoru. To je nápad, co? No. Světlíčka. Aha, ty nebydlíš v Mírovsku? Ne. Aha. No, to. Když se hned bude tady kolem té písnice. Opakovat se. Tam dáme jiný nohy než moje. To je krize, to je. Proč krize? No, protože nevím. Pochopila jsem důvod. Jau. Hovno, to je dobrý hovno. Hej, máme sbírku hoven. To je Co teď přesně? Ještě tak se přesně. Musíme, co? Nemusíme, můžeme to slez dolů. Jako tudy. Ale to je Já se asi prdel, ne? to víš, jo. Čumla to, ty vole, jsem druhý rozbiju držku. Tak to radši jsem půjdu kolem míčů. To mě. A radši bych to vypla být tebou. To stopnu. A potom to zapnu, aby kačka měla radost. Aby kačka měla radost. To je fajn, a už se sem koukala, už se jdeme, super. Jsem na ně. Já nevím, proč mě baví natáčet ty nohy, ale pojď to na pohodě. Už tam máme 3 minuty nohy. Super. A náš smích a naše povídání. Jo. Jo, bylo čas Tak nějaký povíme něco vypády. tajného ne, když to pojeme na Face. Na co? Takže asi to dám. Ne. Dej to na Facebook, to video, jo? Jo, bude. Ale Ale ne. já jsem fotila normálně nafukovací Anču. Cože? To je takový to dýchání mělý. My jsme tam přišli a byl tam nafukovací Ančák, to Anči. Naše jméno. Proč naše jméno? Protože tam bylo naše jméno. Víš, jsem to napsala. Jo, já myslím, jako, že myslíš toho Ančáka. To je jako trošku hovno. Hele, na konferenci se to sejdeme kolem takhle, protože ty už vidím, jak by to vypadalo. Já taky chci kolem jezírka, to mám blíž domů. Co? Že mám kolem jezírka, to blíž domů. Takže by mi to nešlo vypadat.